trilionu, tedy tisíce miliard amerických dolarů, ale podle jiných odhadů, tady bych za všechny jmenoval Josepha Stiglitze, to budou až 3 biliony amerických dolarů. A jsou tady také politické ztráty, politická cena těchto válek, která znamená dočasnou politickou diskreditaci Spojených států, zejména v islámském světě, kde v některých z těch islámských zemí obliba Spojených států prudce klesla o desítky procent, až někde třeba v Saudské Arábii, v Iraku, pod hodnotu 10%. Došlo také k vážné, možná úplně nejvážnější roztržce v dějinách NATO, roztržce mezi těmi státy, které podpořily Bushovu intervencionistickou politiku, a na druhé straně státy, které byly proti. Jaké jsou důsledky pro Spojené státy? Důsledky jsou především byly v tom, že zahraniční a bezpečnostní politika se poté stala velmi vážným námětem. Stala se hlavním námětem prezidentských voleb v roce 2008, který se odrazila rozsáhlá sebekritická reflexe, která postihla nejenom demokraty, ale projevila se i v táboře republikánů, kde byly výhrady k této intervencionistické politice. A ty výhrady nakonec dostaly i doktrinální oficiální podobu, která se odráží v tzv. Gatesově doktríně z roku 2008, z léta tohoto roku, která má oficiální název Národní obranná strategie. Důležité je, že to byl republikánský původně Bushův druhý ministr obrany, ale ten potom ještě byl převzat i do demokratického kabinetu, do administrativy 44. amerického prezidenta. A tato Gatesova doktrína výrazným odklonem od intervencionismu je odklonem od unilateralismu a od militarismu. Klade důraz na mírové změny mezinárodního uspořádání. Klade důraz na deideologizaci mezinárodních vztahů a na demilitarizaci pohledu na bezpečnostní hrozby ve světě po skončení studené války. Toto vše, tato Gatesova doktrína, vyzněla skutečně jako odklon, jako veliká distance od předchozí Bushovy intervencionistické politiky, od jeho intervence v islámském světě a od jeho velice aktivistické politiky. Na závěr bych tedy řekl, že Bushova doktrína, jakožto velký projekt celosvětového sociálního inženýrství, samozřejmě změnila islámský svět. Změnila vlády v některých dvou zemích s kladnými i stínnými stránkami, které to sebou přineslo. Podařilo se svrhnout režim Talibánu, ale je otázka, jak dlouho bude Talibán v opozici, jaké budou jeho prostředky síly, jak to tam dopadne, až odejde veškerá zahraniční intervence, až odejdou zahraniční jednotky, až tam jednou bude ukončena mise ISAF. Tady bych si dovolil být trošku odpočít a být také trochu osobní jako pan Jakl a připomenout jedno svého nejmenovaného kolegu arabistu z našeho ústavu, pan kancléř Jistěvý, kdo to je, byl to jeho bývalý spolužák, který v roce 2000 dokončil jeden grant a napsal v něm: vládnoucí Talibán a vítězný Talibán v Afghánistánu upevňuje své pozice. Pak utekly asi 2 roky, on ten grant odevzdal se zpožděním a tam už byl Hamid Karzai. Můj kolega za to byl strašně šikanován, co to tam odevzdal, a dneska říká, když já jsem měl už tenkrát pravdu, on ten Talibán se skutečně jednou vrátí. Ale to je tak osobní, může se to potvrdit, nemusí. Ale ta pozice Talibánu se výrazně upevnila a i v samotné současné administrativě sídlí počet stoupenců, a nejenom v administrativě, ale i ve vojenských kruzích, kteří říkají, ano, s Talibánci jednáme, nebudeme nikdy jednat s teroristy. Ale na Talibán už se nahlíží zase jinak, než se na něj nahlíželo před 10 lety. A navíc zkušenost tohoto velkého celosvětového inženýrství z té politiky svrhávání vytipovaných režimů změnila i samotné Spojené státy. Odrazilo se to jak v té vzpomínané Gatesově doktríně, tak i potom v dalších doktrinálních dokumentech, které už byly schváleny v nové administrativě, ať už je to Národní bezpečnostní strategie 2010, nebo ať je to nová jaderná strategie ze stejného roku v
obou těchto dokumentech už máme zakotveny jiné přístupy k hrozbám a rizikům dnešního světa. Tím bych svoji stručnou prezentaci ukončil a děkuji vám za pozornost. Děkuji panu doktoru Richterovi. Já myslím, že nám předvedl velmi, velmi detailní pohled na to, co 11. září vlastně odstartovalo v americké zahraniční politice, co to znamená pro americkou vnitřní politiku a jak vlastně se nacházíme v době jejího podstatného přehodnocování, čili těch deset let jako jakýsi cyklus, který se dnes zase vrací, možná tam ne tak zcela, jak kolega Nebysta píše, ale nějaká práce byla obsána. Já bych dal slovo panu kolegovi Jochovi. Hezký podvečer, dámy a pánové. Děkuji za pozvání na diskusi o 11. září a událostech, které za těch uplynulých 10 let následovaly v 11. září. Můj první tezí bude, že 11. září 2001 byl útokem ve válce, která začala mnohem dříve. Nebyl to ani první útok, ani poslední útok. Byla to válka, kterou nepřímo a nízkou intenzitou vedly země, či lépe řečeno režimy mnohých arabských islámských zemí na Blízkém a Středním východě proti západní společnosti v době 11. září za posledních 20 až 30 let. To znamená od konce 60. s větší intenzitou od konce 70. let 20. století. Tyto režimy podporovali kauzy, hnutí a skupiny, které měly za čest útočit na západní cíle. Těmi režimy v zemích byly režimy v Libii, Sýrii, takzvaná palestinská autorita, nechválně proslulého Yasira Arafata, byl to Irák, byl to Irán a byl to taky Afghánistán. Pro mnohé lidi v tomto regionu bylo dobrou zábavou a velkou ctí zastřílet si na západního muže, abychom byli genderově korektní, taky na západní ženy, děti, starce. Tyto skupiny byly aktivně materiálně, logisticky, politicky, vojensky podporovány právě onými režimy. A západní země se tvářily, že žádný válečný konflikt neexistuje, že je to všechno věc pro policii, tajné služby, justiční systém. V 11. září 2001 se to změnilo a západní země, aspoň některé, se rozhodly ve válce, která byla v západu vnucená, se rozhodly v této válce bojovat. Co bylo adekvátním řešením, co bylo adekvátní reakcí a co naopak nebylo adekvátní reakcí? Domnívám se, že po 10 letech můžeme již začít hodnotit, co bylo správné a co nebylo správné, když stále si musíme připomínat onen slavný bonmot Chou En-lai, člověka číslo 2 v čínském komunistickém maoistickém režimu, který když byl dotázán, co si myslí o velké francouzské revoluci, tak někdy v první polovině 70. 20. století řekl, že ještě příliš brzo na to jí hodnotit. Ale domnívám se, že po 10 letech lze adekvátně alespoň nějaké soudy vyslovit. První, podle mého názoru bylo naprosto adekvátní a správné zaútočit proti režimu. Tyto režimy se konkrétně identifikovaly s protizápadními kauzami, hnutími a skupinami. Podle mého názoru, kterýkoliv nebo každý z režimů Libie, Sýrie, palestinské autority, Iráku, Iránu nebo Afghánistánu bylo legitimní, správné v reakci 11. září svrhnout a zničit. Nebylo nutné svrhnout a zničit každý, ale jakýkoliv z nich a každý z nich bylo legitimní a správné pokusit se zničit. To rozhodnutí, které nakonec bylo učiněno, bylo rozhodnutí svrhnout dva režimy, afgánský a irácký,
Můj osobní názor je, že to bylo málo, že by být služený režimy 3, možná dokonce 4. Nicméně, v tomto momentu, po událostech let 2001 až 2003, nastalo něco, co já hodnotím zpětně, jako odklon od správné strategie, jejíž cílem mělo být zabezpečení bezpečnosti obyvatel Západu, směrem k demokratizaci arabského islamského světa. Na základě teorie, která může nebo nemusí být pravdivá, že pokud by arabský islamský svět byl demokratický, my budeme žít ve větším bezpečí a naše bezpečnost se dramaticky zvýší. Tato teorie může nebo nemusí být pravdivá, opět říkám, že 10 let je příliš brzo, jinak definitivně jsou. Ale každopádně můj názor je ten, že bezpečnost nás primárně nezávisí ani nemůže záviset od toho, jaká forma vlády vládne na druhém konci světa, případně v cizích zemích. To, co je naším legitimním zájmem, je to, aby vlády, ať už jsou jakékoliv v jiných zemích, nebyly otevřeně nepřátelské vůči nám. A pokud budou vůči nám otevřeně nepřátelské, tak možná velice rychle zahynou. Toto mělo být to sdělení, které mělo být vysláno režimu těm, které podporovali notoricky a dlouho tu západní skupiny. Trošku odbočím. Zmínil jsem, že v reakci 11. září by bylo bývalo možná adekvátní svrhnout režim Muammara Kaddáfího. Svržení Saddamova režimu ale učinilo z Kaddáfího člověka, který, ačkoliv mohl být velice odpudivý a hnusný jakožto tyrán, od podzimu 2003 vůči nám Západu nepřátelský nebyl. Takže pokud chcete znát můj názor, letos, v roce 2011, zda my Západ, nebo NATO, jakožto instrument Západu, jsme měli zasáhnout do libyjské občanské války, tak můj názor je negativní. Neměli jsme, protože Kaddáfí od podzimu 2003 neučinil jedno jediné nepřátelské gesto vůči nám. A máme mnohem jiné a větší problémy ve světě, které bychom si měli věnovat, než otázka, jaká vlajka, zda zelená nebo červenou, černou, zelená trikolora bude vládat na Benghází na tu polisu. Saddam Hussein samozřejmě byl v důsledku své sebeidentifikace tím nejotevřeněji proti Západu vládce v arabském muslimském světě. A proto já považuji rozhodnutí jeho svrhnout za velice správné a logické. To, nad čím pro sebe mám otazník, za ta armáda, která svrhla Saddama Husseina v březnu, dubnu 2003, neměla tam opustit Bagdád a vydat se například směrem na Damašek. Nyní mi dovolte chvíli se vyjádřit k kritice Američanů při okupaci Iráku poté, co byl režim Saddama Husseina svržen. Můj vnější názor je ten, že americká vláda, respektive jednotlivé její agentury a ministerstva byla velice rozdělena názoru na to, co dělat s Irákem. A víceméně existovaly tři silné názory. Jeden, který reprezentoval ministerstvo obrany, lidé jako Rumsfeld a Wolfowitz, a kteří měli ten názor, že podstatné je svrhnout Saddáma a okamžitě, co nejrychleji, předat moc Iráčanům, konkrétně iráckému exilu. A nepřistoupit dlouhodobé okupaci Iráku. Proto taky ten armádní sbor americký byl velice malý. Dostatečně na to odstranit odpor Saddamovy armády, ale naprosto nedostatečný pro vykonávání policejních funkcí v rámci Iráku. Tento názor prezident Bush zastával velice krátce od pádu Saddáma v dubnu 2003 až do 11. května 2003. A tento názor reprezentoval tehdejší správce Iráku generál Jay Garner. 11. května 2003 byl nahrazen Paulem Bremenem, kariérním diplomatem. A v tomto momentu prezident Bush se přiklonil k druhému alternativnímu názoru, k tomu názoru, který zastával stejný partner, ministerstvo zahraničí. A tím názorem byla dlouhodobá okupace Iráku a příprava země na demokratizaci. No a třetí alternativní názor, který částečně byl taky realizován, byl názor CIA. A ten názor byl ten, že v Iráku má pokračovat vláda strany vás, protože v ní CIA měla nejvíce svých lidí, ale bez Saddáma. Můj názor dnešní je ten, že kdyby se prezident Bush rozhodl konzistentně jakýkoliv z těchto tří názorů zvolit,
bylo by to lepší, než v průběhu času nedat šanci ani jednomu a postupně zkoušet. V důsledku toho počet amerických vojáků v Iráku byl naprosto nedostatečný pro tu politiku, která byla zvolena v květnu 2003, to znamená dlouhodobá okupace a snaha demobilizovat zemi. A proto roky 2003, rok 2004, rok 2005, rok 2006 byly prodlužovanou agonií, která vypadala tak, že Amerika sice vyhrála válku proti Afghánistánu a Osmanu, ale prohrávala mír, ztrácela Irák. A bylo možné legitimně vznášet otázky v tom Vietnamu. No a v roce 2007, nebo ještě přesněji na konci roku 2006, prezident Bush v jeho nehynoucí slávě, možná jedné z mála, proti radě všech těch the best and brightest, kteří mu radili odepsat Irák jako ztrátu a stáhnout se rozhodl pro pravý opak, pro navýšení počtu amerických jednotek, které pak realizoval dnešní ředitel CIA, generál Petraeus. A v důsledku tohoto Bushovo angažma v Iráku není naprosto katastrofální. Irák není primárním problémem pro Západ dnes, ale zásluha je jiná, samozřejmě patří vrchnímu veliteli a tím v té blinulé dekádě byl především prezident Bush. Dovolte mi na závěr tohoto příspěvku se podívat na současnou situaci. Za prvé, chtěl bych říci, že nejzásadnější námitka, kterou já považuji za nejzásadnější proti politice Západu nebo konkrétně Spojených států, jak v Afghánistánu, tak v Iráku, byla ta, že válka proti terorismu v zahraničí povede k pošlapání občanských a politických svobod tomu. Jinými slovy, libertariánská námitka, libertariánsko-izolacionistická námitka, která trošku v těch dvou příspěvcích přede mnou zazněla. Můj názor je ten, že 10 let po 11. září my na Západě jsme svoji svobodu neztratili. Svobodně můžeme se bavit o všech aspektech veřejné politiky. Já jsem byl před 11. září 2001 čtyřikrát ve Spojených státech a po 11. září 2001 desetkrát ve Spojených státech. A mohu vám na základě vlastní zkušenosti říci, že ti lidé tam jsou svobodní. Vzdor panu Jakubovi při vší úctě nemalé, kterou mám učinil, bych se ho chtěl zeptat. Zákonem Patriot Act, jaké nadbytečné pravomoci dostal americký stát, které před 11. září 2001 neměly všechny evropské státy? První otázka. Které nehorázné pravomoci tyranské, ničící svobodu nás, zákonem Patriot Act získal americký stát, které před 11. září neměla Česká republika, například za pana premiéra Václava Klause? A druhá to se bych chtěl zeptat. Řekněte mi oběť zákonu Patriot Act, nevinného člověka, který trpí. Já vám řeknu, oběti politické korektnosti v Evropě na základě restriktivních evropských zákonů, kterým nehrozí snad vězení zatím, ale pokuty. Lars Hedegaard, Gerd Wilders, Elizabeth Sabatič-Wolf a tak dále. Řekněte mi jméno jednoho jiného Američana, který v důsledku zákonu Patriot Act trpí. Dámy a pánové, obávám se, že strašidlo zákonu Patriot Act je hodně přehnané. Asi tak přehnané, jako bylo v 50. letech strašidlo McCarthyismu, toho hnusného senátora McCarthyho, který neměl nabrat nic jiného, než hodné levicové intelektuály kriminalizovat. Druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, je ta, že po 10 letech můžeme si to říct, že Osama bin Laden, ať už se nyní nachází kdekoliv, a já nezvažuji o čistec, se nestal hrdinou arabské islámské mládeže. Není vlnou budoucnosti arabského islámského světa. Davy mladých mužů a žen na náměstích arabských měst neřvou pryč s Izraelem, ať je Osama bin Laden. Ale to, co křičí, je pryč s bin Ali, Mubarakem, Kadáfi, Asad, Sálie a tak dále. Osama bin Laden svůj zápas, abych řekl sentimentální bušovskou terminologii za srdce a mysle arabské islámské mládeže prohrál.
To žalé znamená, a tady velice souhlasím se svými předřečníky, že jsme vyhráli my. My jsme zatím nevyhráli. Domnívám se, že ona je druhé dekády nebo v následujících letech ten konflikt proti nepříteli, který není terorismus, terorismus je jenom taktika. A tím nepřítelem je radikální proti islám, neboli politický islám, neboli islamismus. Ten zápas je více, nebo má být více psychologicko, ideologicko, politicko, náboženský uvnitř našich komunit v Evropě, než vojensko-intervenční v zahraničí. No a poslední věc, kterou bych chtěl změnit, a ta bude zřejmě dost bolestná, pro mě bolestná je, se týká otázky, kterou opět letmo pan Jakl zmínil. Týká se názorů, které jsou reprezentované velice eloquentně v kongresmenem Ronem Paulem. Otázka byla, zda může někdo Rona Paula považovat za levičáka. Mým názorem je, že pokud je o jeho názory na domácí politiku, aniž ekonomickou, sociální, morální, kulturní, rodinnou, jakoukoliv, federalismus, práva státu, cokoliv, v žádném případě. Ron Paul je představitelem autentické pravice, pokud je o jakýkoliv aspekt vnitřní domácí politiky. Pokud jde o zahraniční politiku, podle mého názoru je představitelem radikální levice. Otázka je, co považuje za pravicový názor na zahraniční politiku. A můj osobní názor je ten, že od roku 1940, kdy Winston Churchill nahradil Neville Chamberlaina a generál Charles de Gaulle vypověděl poslušnost maršálu Petrénovi, pravicová pozice v zahraniční politice byla obhajoba západní společnosti, obrana západní společnosti a nulová tolerance vůči zahraničním nepřátelům, ať už mají barvu hnědou nebo hrudou, nebo případně islamistů zelenou. A v této otázce, jak Ron Paul, tak dřív další lidé, Marie Hondová-Dekno, patří k zahraniční politice, k radikální levici. Takže, abych to shrnul tak, teroristů islamistických je dnes mezi námi málo. Já se obávám, že antiteroristů, těch, kteří považují za správné bojovat proti islamistickému terorismu, je bohužel ještě ne. Ale co je nejtragičtější, je, že antiteroristů, to znamená lidi, kteří jsou přesvědčeni, že lidé, kteří chtějí bojovat proti teroristům, to znamená antiteroristé, že jsou větší hrozbou, než to jste samotní, tak obávám se, těchto je až příliš moc. A v tomto aspektu u sama Bin Laden, i když se smaží v pekle, bohužel vyhrál. Nejenom lidé na antikapitalistické levici, ale i mnozí lidé na pravici se domnívají, že v tom konfliktu posledních 10 let my Západ jsme to zlou stranou. Pro tyto lidi antiteroristy jsou teroristé menší hrozbou, než antiteroristé, jako například Dick Cheney, Paul Wolfowitz, George Bush a další. A toto je skutečná tragédie 11. září 2001. Děkuji. Děkuji panu Romanu Lichovi za velmi názorově vyhraděný příspěvek. Já myslím, že nám připravil půdu pro zajímavou diskusi. Já bych si jenom teda na úvod už navodil třeba jednu otázku, která mě hned na úvodu toho vystoupení napadla. Já, když hovořil o tom, že je to dlouhodobější konflikt Západu s proti západně orientovanými arabskými režimy, že je správné mě svrhnout, já si skutečně myslím, že ty režimy, o kterých hovořilo, byly a některé jsou odporné a složení si nepochybně zaslouží, jenom si myslím, že boj proti těmto režimům zrovna příliš nesouvisí s tím terorismem, protože naopak ty islamisté vlastně bojovali současně i proti těmto velmi sekulárním a na bývalém východním bloku závislým režimům, jako byl Saddam Hussein, jako byl Assad v Sýrii, jako byl Kadáfi, to všechno byly vysoko na listu
těch, kteří měli být pověšeni, podřezáni, zničeni, a Západ svým způsobem jim otevřel dveře. Zbavil je Saddáma Husajna, zbavil je dnes Kaddáfího, všichni si nejsme jistí, co se v té lidi vlastně bude dít dál, kdo se tam dostane k moci, co se stane v Egyptě a tak dále. Čili mě naskýtá se spousta otázek a myslím, že by nebylo šťastné házet všechny ty arabské režimy nebo režimy muslimských zemí do jednoho pytle a podezřívat je z toho, že nějak imanentně bojují proti Západu, protože to je sámou by vlády příliš nesouvisí. Takže určitě se budeme mít o čem bavit v debatě, diskusi a potom v předsáhu, ale já bych čas běží, dal bych slovo panu Oldřichu.